radši si přivážete na levou. Takže Bohoje, chytne se ze zádu. Na dvě lana. A pěkně se stojí dopředu. No teď to tady dotáhnete dopředu. No, no to víte, ne? Můžeš? Asi můžeš kolem a navazat. Asi půjdu před tu špičku. Král? No, kdo se těšil na Mirbery konec. Co? Ty mají tohle promítky, jo. Tyčte se smyčkama. Jasně. Já bych to vám zatavit zpátky. Teď si vás zavěl oba konce na loď.